Já jsem začala s podnikáním cirka před 4 lety, kdy jsem byla mezi čekáním 3. a 4. dítěte. Naším cílem je vyrábět designové funkční oblečení, které bude úplně jiné, než co se dá na trhu koupit. A co se týče našeho druhého e-shopu Uno Design, který vyrábí látky, tak tam se snažíme o to samé. Mít tak specifický produkt, který nejde koupit nikde jinde, který bude mít ten můj vlastní třeba otisk v případě těch potisků látek, aby jsme v podstatě neměli konkurence, aby jsme nemuseli se honit za těmi cenami a nějakými podobnými válkami. Samozřejmě, trh je jako plný všeho, ale jak jsem náročný asi zákazník, tak jsem jako ne vždycky našla úplně to pravé. A navíc jako nebudu lhát, že některé ty materiály pro mě jako pro maminku byly docela finančně náročné. V té době designový úplet stál kolem 400, takže ušít soupravičku pro dítě bylo na hranici rentability. Kolikrát se to opravdu vyplatilo radši koupit už hotové. Takže jsem hledala různé dodavatele, a bych si ty látky sama sobě mohla koupit levněji. Ale potom jako, dobře, tak i když máš 4 děti, tak jako máš nějakou spotřebu, ale přece jenom můžeš jim ušít třeba 5 stejných bodiček, a ne 50, to už jako není úplně vončo. Takže ty látky, které jsem měla navíc, jsem začala prodávat na platformě Flairu. A dneska děláme dohromady tržby kolem 3 milionů na platformě za 200, takže opravdu podnikat se bez peněz to rozhodně dá a já jsem to živým důkazem. Facebook tvoří asi, nebo se podílí 70 až 90% na tržbách. Takže opravdu obrovské. Nám se totiž podařilo něco, co si myslím, že nám většina jiných e-shopů může závidět. A to, že náš Facebook není běžná firmní stránka, ale je to opravdu komunita. Ženy tam chodí, sdílejí svoje zkušenosti, posílají nám oblečení, které z našich látek šijou, nebo zase dětičky, jak jim to sluší, jak vypadají, kde byly. Social Sprinters je perfektní v tom, že přesně vím, vyberu si, teď to chci, teď to funguje a je to velmi jako příjemné pro nás. A naši zákazníci si tu aplikaci jako velmi chválí. Snad až na instantní jídlo, miluji všechno instantní, takže prostě přijdeš, vysypeš něco ze Social Sprinters, naliješ tam nějaký obrázky, 3 data a zítra to funguje.